Ten obrázek musím říct, že mě v začátku strašně moc pomohl. Je tam znázorněný houslista, který na ty housle hraje obráceně, jako je levej. Mě padl do oka s tím, že to bude moje motto. Nevzdávej se, pracuj, abys nedopadl a nestal se z tebe levý houslista. Tam naházíme trošku sena. No a bohužel některé ty jehničky jsou dobrý mámy, některé jsou horší. No. Tak teď jsme měli ten případ, že je nechala, tak jsem ji je vzala, máme v krabici. A já vždycky přijdu a říkám, tak holky, dneska mám koncert, tak na mě myslete. Co nenávidím, to jsou otázky. Pokud se mi někdo začne ptát těsně před koncertem na něco, tak zpravidla neodpovídám. Potřeboval bych osvětlovače. Už teď víme, že světla jsou špatný. Co? To je vždycky. Vždycky je problém se světlama. Po celém světě. Jsi už jde, šéfik? Já jsem se to naučil. V Japonsku my jsme hráli s Furusavou. Tady dáme 6 pultů. Vždycky půl hodiny před koncertem. Nesměl na něj nikdo promluvit. Aby to drželo. Tak bych poprosil ke každému pultu jednu židli. A já jsem zjistil, že to je úžasná věc, že se člověk pročistí mozek a dostane se trošku jiná. Začínáme hrát. Ladies and gentlemen, Pulda and his orchestra. Na tom pódiu musí být člověk jinde, nemůže být tam přímo. Tam, to je trošku jiný prostor. Gimo, the wind's hard to tell. You're fooling yourself, Gimo. Je to velká bublina. Je to ochranný vál vlastně. Ta bublina by měla být ochranný vál. Pokud člověk chce být vůdcem svého života, tak musí splnit to podstatné, a to je být soběstačný. A mě ta bublina vlastně vytváří takovou soběstačnost, že já se cítím, že v případě, že by třeba se stal blackout, nebo by byla bomba, všichni by zahynuli a já bych tady zůstal sám, tak v podstatě asi určitý čas bych přežil. Ne dlouho, protože já jsem člověk společenský a mám rád lidi. Jo. Tady mám rozložený noty. Musím všechno dát dohromady. Tady mám připravený plátna, na který budu malovat, že jo. Víš, tady mám ještě noty taky, který jsem hledal. Pije Jezu, nádherný. Telemán. A je to v tom, že když to jde z člověka ven a má co jít a tohle, tak to má obrovskou sílu. A nemusíš mít ani šátek a nemusíš mít zelený housle a červený housle a nic prostě. Je to tady daný. Já jsem byl těžký workoholik. Jsem pracoval, dá se říct, možná 16, 17, 18 hodin denně. V tomto případě vždycky odchází dvě věci a odejde zdraví
a odejdou vztahy. A mně odešel vztah. Já jsem tenhle obrázek si koupil na výstavě v roce 2004. To bylo právě v tom krizovém roce, kdy v listopadu odcházím od rodiny. Bylo to drastický a smutný, ale nicméně mě to možná i zachránilo, protože já jsem v té době měl náběh na infarkt a tohle mi zastavilo krásně. To je taky zajímavý, že vlastně smysl života je dát životu smysl. Takže jsem si musel najít nový smysl a proto jsem si řekl, že tento objekt, ten starý mlejn, bude tou hnací silou pro mě, že vlastně se zaměřím na to, abych to tady, dá se říct, ne úplně dobudoval, protože to se asi nedá, ale abych zachraňoval, co se dá. Z ničeho nic jsem četl inzerát, že prodám mlýn s původní mlejnicí, značka Jižní Čechy. A tak jsem tam zavolal na to číslo a pak jsem se sem jel podívat a všichni mě to rozmlouvali. Protože to bylo v dezolátním stavu a nakonec jsem rád, že to je, protože co já bych dneska dělal? Tak chodil bych po kšeftech, trpěl bych vysokým tlakem, kterým trpím stejně, ale teď se mi tady srovnal naprosto dokonale. Hal bych a teď bych se do toho zamotával. A neměl bych cíl. I have 65. I am very young. You're a young man. V momentě, kdy na prvním koncertě se mi neudělá trošičku dobře, tak přestanu hrát. Se to nehne. Pro mě to je regenerace sil, takovýhle koncerty, protože to zajedno, nemusím je dělat. Nedělám je pro peníze a dělám je pro radost a chci to dělat. Jo? To znamená, že v momentě, kdy člověk něco nemusí dělat a dělá to, tak regeneruje svoje síly. A to je úžasné. Byla pauza? Pardon? Už byla pauza? Ano, je pauza v tuto chvíli. Jo, je pauza. Tak pojďte, projdeme se po ateliéru. Já jsem do svých, já nevím, 60 let nemaloval, já jsem nedělal keramiku, já jsem nevyřezával do dřeva. To je všecko příležitost teprve teďka, když má člověk na to čas a hlavně potkáš lidi, kteří to dělají. Jsem dělal u pana profesora Novotného. No a je to symbol něžnosti, symbol, já nevím, lásky. Já nechci být takový moc, že budu někoho poučovat, ale je to zblížení a je to... Já nevím, mě to vždycky hřeje. Když se lidi mají rádi, tak je to hřejivý pocit. Nebyla špatná, ale jazzvě, která je zúžená nahoře, tak je to chytnější. No jo, ale v té jazzvě se to musí vařit aspoň třikrát. To dělá jenom právě ty. No vodivky. Jenom ty, že to... No, jenom no, no. Hladina, se líbí třeba, že ta jazzva je úžasná, protože to někdo musel udělat. V ruce to udělal, jo. Jsem neměl nikde rád takový ty uniformované nábytky a všechno. Já tě ho vymeju, protože už se z toho dlouho nepilo. Já jsem v jednom, jedna partnerka moje byla úžasná a já jsem to sbíral, takové ty lidové věci. Tak když jsme se ale rozvedli,
tak mi řekla, že to nenáviděla. Takže ona chudinka, mě jí pak bylo strašně líto, já jsem měl šíleně rád. Mně jí bylo líto, protože ona musela 11 let trpět. Protože já, když jsem tam potom přišel, když jsme se rozvedli a už bylo nějak to tak vypořádaný, tak já tam přišel a ona super moderně zařízený byt. Jo. A já jsem se domníval, bláhoje, protože ty tykadýlka jsem neměl správně vystrčený, tak jsem se domníval, že to má ráda. Jak se tomu nechce, co? Já jsem měl úžasný manželky, co jí měl hodně, je fakt, že jich bylo dost, ale... A oni vždycky, když jsem se od nich stěhoval, tak mi vždycky všecko dali, abych si odvezl. Ale už to pojede pomalinku, už to jede. A už se to cpe nahoru. Jo, a už by to přeteklo, a teď se to musí stáhnout. Já tady věnuji to CD, pane profesore. My jsme natočili, no je to asi 262 titulů, takže v podstatě jsme natočili, co se dalo. Já tě dám dospis, ale jakýho andílka jako muzikanta. Není to krásné? Muzikantský anděl. Každý má svého anděla. Každý z nás máme svého anděla. To tě chutná teda, viď? To ti to táta uvařil. Jak dlouho je tady, takhle budeš mít? 20 dní. Ale já počkám, až nebudou mrazy. A já už mám pro ně pelíšek naproti, v tom chlívku. Já určitě nejsem rodinej teď. Já si dokonce myslím, že jsem špatný táta. Já proti němu nemůžu říct popel. Kromě toho teda, že jsi s náma nebyl moc často, jo. Ale musím to chápat, že měl přece jenom hodně práce, no. Tady jsem s tátou vlastně na maturitním plese. Jsem na ročníku. Tady jsem mu hodně podobná. Ty řekla, že spatřujeme pár znaků. Tak hrála jsem 13 let na klavír, hrála jsem na bicí, chodila jsem do sboru. Myslím si, že nějaký ten hudební mi předal, ale já jsem se našla víc v těch zvířatech. Studuju právnickou fakultu v Praze, na Karlově univerzitě. Čárny, koukej. Na práva mě přivedly práva týraných zvířat. Potřebuju rozumět vlastně celý té legislativě a tomu procesu a tomu, jak to právo funguje, abych v tom mohla něco udělat. Je to takový trošku naivní přístup, ale já ji v tom podporuju, protože se mi to líbí. Myslím si, že by ten život těch zvířat měl stát za něco, a ne aby ta smrt vlastně pro ně byla vysvobozením. Je úžasný mít dobrý myšlenky, ale pak to chce sílu ty myšlenky prosadit a moc to prosadit. Já jsem kolikrát v životě chtěl prosadit a věřím tomu, že to byly dobré věci, jako co se týká i v hudbě, a nepodařilo se mi to prosadit. Chtěl jsem prosadit Mozartovský orchestr udělat ve Stavovském divadle a byli jsme slabí na to prosadit. Ježiš, vy jste měli hladíček, no to byl lad. No tak. Já jsem to mládí moc dlouhý neměl, protože jsem ve 14 letech odešel ze Strakonic do Prahy. Tam jsem šel na konzervatoř a od té doby jsem se staral sám o sebe a to mě hodně formovalo. Samozřejmě byl jsem naprosto nepřipravený do života, musím říct. Takže jsem udělal pár velkých chyb, ale nedostal jsem se nikdy na hranici trestního činu. Měl jsem štěstí na to, že se kolem mě pohybovali úžasní lidi a parťáci, kteří mě vlastně ochránili do těch 18 let, že jsem jako nezletilý neprovedl nějakou hloupost. Že?
Samozřejmě puberta se mnou mlátila hodně. No ale chodil jsem za holkama, že jo, to bylo taky dobrý. Já jsem byl v podstatě ženatý třikrát, i když ten čtvrtý vztah byl také manželství, protože akorát, že jsme se nestihli už, naštěstí jsme se nestihli vzít. No, získat parťáka do života je úžasná záležitost. To je, si myslím, že je vůbec nejlepší, co může existovat. Mít parťáka, mít svědka svého života vlastně, to je věc, která je nenahraditelná. Já jsem to poznal. To druhé manželství bylo, myslím, nádherný, ale tam bohužel mě manželka zemřela, takže tam to bylo hodně smutný. Saskina byla naprosto skvostná žena. To je láska. Takhle se chovají lidi, že se proti sobě houpou, mají společný rytmus a dávají se pusinky. Tak dáme to tady. Tak. Teď proč se stane manželka jednou z miliardy? Žádná tolerance. Oni musí rotovat ve společném rytmu a musí mít společný humor. A je to i pro orchestr. A když přijde někdo, že najednou zjistíš, co se to tam děje někde, protože má společný rytmus. Něco z toho není v tom mezi těma partnerama, tak to nikdy nebude dobrý. Teda může to být dobrý, ale nebude to nikdy ideální. Samozřejmě člověk, když je sám, tak to má lepší, že jo? Protože nemusíš se s někým dělit, nemusíš, můžeš si kouřit, kdy chceš, můžeš pít, kdy chceš, jdeš si, kdy chceš lehnout. Ale jenom, že když je ti špatně, tak seš na to sám, nemáš se s kým podělit, rozdělit, čili ty dva, ty jsou bezvadný, pokud si rozumí. Já jdu pozdravit paní Mlynářku. Ahoj. No, minule nám mnoho jitrnic vyteklo do polívky, ale zase byla dobrá polívka. A tady na ty zabíjačce se mi líbí, když se to všechno zpracuje od všeho a tak to je dobře. No a teď si představte, že z těch střívek se dělaly struny a na tom my muzikanti jsme před těma, já nevím, v tom 16. tak to 17. století, tak jsme na to hráli. Přátelé, tady to vidíte, jo, všecko je to o sexu. Všude je sex, i v tom rybovi. To je podle skutečnosti, akorát, že měla menší. Malinko jsem ji zvětšil, no. Mozart byl jenom jedinej, Bach taky. Ale pak je třeba Jakub Jan Ryba, který napíše 1391 skladeb a jenom jedna se uchytí. A to je ta Rybova mše. Jiří, jeď, tři a ča! Počkej! Je to něco normálně lidskýho, jo? Protože sex je projev taky lidskosti. Ten Ryba člověka hladí, jo. Je tam vášeň v tom, že? Je tam i ta pokora, jo. Má velkou předehru, protože on toho mistra nejdřív musí zbudit. Pak mu chce něco ukázat. To znamená, že to má takovej krásný průběh, kdy to má vrchol a pak to má to uvolnění, uspokojení, že se všichni nakonec spojí a společně to skončí.
zajímavý, že když jsem byl mladý, jak jsem se koukal furt po nohách ženském a dneska už se koukám na střechy. Jo. Jinak já se do Prahy rád podívám, ale jinak tady nemůžu dejchat. Jo, urazilo se. Já ne, že bych byl nemocný, ale pro mě je tady málo kyslíku. Pokud bych měl ze svých mnoha činností vybrat jednu, která si myslím, že je nejdůležitější, tak to bude strašně těžký. Samozřejmě nejradši bych vybral tu, abych byl dobrý táta. To by se mi líbilo, ale to už nestihnu. Protože jsem, ať už z jakýhokoliv důvodu, neměl tu šanci se o ty děti starat a být s nima od malička až do toho dospělého věku. Tady jsme vlastně všichni se sourozencema. Teďka těm dětem už je víc než 19 nebo víc než 18 a my máme strašně krásný vztah. Tady mám třeba fotku s bráchou, který teďka studuje v Holandsku. Jsem trošku jako počasí. V zimě radši maluju a dělám keramiku nebo řežu do dřeva. V létě jsem zase radši člověk, který se stará o zvířátka a o přírodu. Sedí nám tam slepička na lejcích. Tak to budou kuřátka. Vlastně já nejradši hraju na jaře a na podzim. A na podzim já mám strašně rád víno. Takže já rád ochutnávám nové víno a svatomartinský a tam je taková krásná doba. Vínečko bílé si od mej milej a budu tě pít, co budu žít. Kurva pes. Já jsem se poučil z minulosti, to vím, že mě mnoho chyb, který jsem tam udělal a mnoho nepříjemných zážitků, co jsem měl, tak mě poučili a to mi stačilo. Takže v podstatě nechci zakopávat o mrtvoli. Oldřich Vlček je člověk, který má mnoho zájmů, mnoho zálib a v podstatě má jediný cíl, aby všecko, co dělá, dělal lehce.